IFA 2015 vás zdraví Jirka Wenzel. Také se vám líbí řada Satellite Radius od Toshiby, v tom případě zbystřete, protože se právě koukáte na jeho 14-palcovou verzi. Jak jsem právě řekl, tak 14-palcový displej je dotykový, ovšem nabídne pouze HD rozlišení. Kde se opravdu trochu šetřilo, ale na druhou stranu zde máme příznivější cenovku, a to 20 000 korun. I přesto je ovšem zařízení stále docela luxusní, rozhodně se nikdy nebudete muset stydět. Vidíte, že ten design vypadá dobře, klávesnice, to jsem se zkoušel, je velice příjemná, škoda, že nemá podsvícení. Toshiba se také všude chlubí svými reproduktory, které by měly být kvalitní, bohužel to tady nemůžeme vyzkoušet. Na první pohled to vypadá velice dobře uvnitř. Běží buď to i7 nebo i5, záleží pouze na vaší customizaci. Můžete si také vybrat RAM paměť, a to až do 16 GB, rozhodnout se můžete mezi SSD diskem, diskem 56 GB, nebo klasickým terovým diskem. V těch specifikacích vás asi nic nepřekvapí, USB 3.0 a podobně. Ale proč je toto zařízení tak zajímavé? Není to jenom kvůli tomu designu, který mimochodem vypadá opravdu dobře, a to i pokud takto zařízení zavřeme, ale je to především kvůli té celkové koncepci. Tedy můžeme Radius takto vyklopit, můžeme do 180, ale můžeme jít i dále na 360 stupňů. To se může hodit například při prezentacích, musím půlku, tak už se mi to povedlo, to může hodit například při prezentacích, právě se ten displej otočil. Samozřejmě můžeme jít ještě dále a jakkoliv si Radius přizpůsobit a uděláme si z něj vlastně tablet, který si můžeme třeba večer vzít na gauč, koukat na televizi, zde si můžeme na dotykové obrazovce něco hledat. Na Toshibu Satellite Radius 14 se můžeme těšit i v České republice, a to již koncem tohoto roku, a jak jsem jí řekl, za cenu od 20 000 korun. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u dalších videopohledů.